Ahoj, tady Jake z kanálu Be Afraid a vítám tě u čtvrtého ročníku adventního creepy kalendáře. Většina z vás už to zná, ale někteří jsou tu noví a tak to rád připomenu. Každý den až do štědrého dne vyjde na kanále jedno nové video. Uslyšíte nové creepypasty, staré klasiky, možná nějaké hosty a tak podobně. Tak si to užijte a jdeme na to. Už je to tak 5 let, co s mým kamarádem jezdíme zkoumat různé opuštěné budovy a opuštěná místa. Miluju to, je to tak kouzelné. Každé z těch míst vypráví svůj vlastní příběh. Dnes jsou nechány na pospas osudu a příroda si je pomalu, ale jistě bere zpět. Hele, našel jsem pěkný hotel. Říká mi kamarád s nadšením a ukazuje mi svůj mobil. Obrovský opuštěný hotel uprostřed lesa. Svého času byl velmi vyhlášený a lidé si sem jezdili odpočnout. Nabízel spoustu věcí. Krytý bazén, posilovnu, bowling, kulečník a mnoho dalšího. Dnes je to zhruba 7 let, co je opuštěný. Přesto vypadal podle fotografií velmi zachovale. To vypadá dobře, o víkendu tam jedem, říkám mu s nadšením. Konečně přišel víkend. Kamarád přijel ke mně domů přesně na čas. Vzala jsem si svůj foťák, nasedli jsme do auta a vyrazili. Dlouho jsme jeli lesem a čím dál víc jsme se vzdalovali od civilizace. Jedem správně? Jo, neboj. To je nějak hodně hluboko v lese. Pro lidi, co si chtěli odpočnout od městského ruchu a od civilizace. No, to je fakt. Asi po půl hodině cesty po nekonečném lese jsme dorazili na místo. Byl to obrovský rozlehlý hotel uprostřed ničeho. Naprostá nádhera. Dveře byly do kořán, takže jsme neměli žádný problém dostat se dovnitř. Uvnitř to vypadalo velmi zachovale. Žádné odpadky, žádné grafity, nic nebylo zničené. Na chodbě jsem si všimla několika kapek čerstvé krve. Docela mě to znepokojilo, ale nevěnovala jsem tomu nějak extra pozornost. Chtěla jsem tohle místo celé projít a udělat si co nejvíc fotek. Byl tam nádherný klid. Asi po 20 minutách našeho prozkoumávání se ozvaly kroky. Kdo je tam? Vylezte. Ať to byl kdokoliv, rozhodně nebyl přátelský. Museli jsme zmizet. Oba jsme se rozeběhli směrem ke dveřím, kterými jsme vešli dovnitř. Utíkali jsme, co nám nohy stačily, ale dveře byly zavřené. To není možný. I tudy jsme sem přišli. Zkusila jsem kliku, ale bylo zamčeno. Co budeme dělat? Nikdo mi neodpovídal. Otočila jsem se a můj kamarád nikde. Co se to děje? Kde je? Opatrně a potichu jsem se snažila najít jiný východ. Já blbá jsem si nechala mobil v autě. Musela jsem se nějak dostat ven, abych zavolala policii, že se můj kamarád ztratil. Najednou jsem cítila obrovskou ránu něčím tvrdým do hlavy. Pomalu jsem otevřela oči. Všechno jsem viděla rozmazaně a šíleně mě bolela hlava. Kde to jsem? Byla to zvláštní místnost bez oken. Stěny byly bílé a světlo sotva svítilo. Chtěla jsem vstát, ale zjistila jsem, že jsem přivázaná k židli a ještě k tomu na sobě nemám nic kromě spodního prádla. Co se to děje? A kde mám sakra oblečení? Vší silou jsem se snažila osvobodit, ale marně. Po chvilce jsem slyšela něčí kroky. Do místnosti vešel vysoký muž. Měl na sobě bílý plášť, potřísněný krví. Tak ty ráda fotíš a lezeš na místa, kde nemáš co dělat. To by se ti taky mohlo šeredně nevyplatit. Kdo jste? Kde je kámoš? A kde to jsem? Tvůj kámoš je na umění. Teď si udělám pár fotek já. Vytáhl foťák a začal si mě fotit z různých úhlů. Jen ve spodním prádle, přivázanou k židli. Nechápala jsem, co se to děje a měla jsem hlavně strach o svého kamaráda. Určitě mu něco udělali. Když si udělal dost fotek,
odešel. Věděla jsem, že musím zmizet. Začala jsem sebou škubat, abych se z toho dostala. Konečně se mi podařilo provazy uvolnit, jenže jsem uslyšela kroky. Sakra! Přišel další muž, taky v bílém plášti potřísněném krví. Neboj se, maličká. Brácha mi jenom řekl, ať udělám ještě nějaký fotky. Co tohle má být? Nějaký zvláštní rodinný biznis? Seděla jsem bez hnutí a doufala, že si nevšimne toho, že se mi podařilo uvolnit provazy. Několikrát mě vyfotil a pak brze slova odešel. Počkala jsem, až budu mít jistotu, že je pryč. Tohle byla moje šance. Teď nebo nikdy. Zvedla jsem se ze židle a potichu namířila k východu. Doufala jsem, že se nikdo z nich nevrátí. Viděla jsem před sebou obří kovové dveře. Přiložila jsem k ním ucho, abych se ujistila, že za nimi nikdo není. Neslyšela jsem nic. Ale co když na někoho z nich po cestě narazím? Co budu dělat? Potřebuju něco, čím se při nejhorším můžu bránit. Potichu jsem prohledávala celou místnost a hledala cokoliv ostrého nebo tvrdého. V rohu místnosti byla velká skříň. Otevřela jsem ji v naději, že něco najdu. Uvnitř byly plné police šanonů s různými jmény. Věděla jsem, že je špatný nápad se do nich dívat, ale zvědavost mi nedala. Jeden jsem otevřela. Byly v něm fotky mladé dívky přivázané k židli, z různých úhlů, různě nasvícené. Listovala jsem dál. Samé nechutné zvrácené fotky. Přivázaná k židli, přivázaná ke stolu, ležící svázaná na zemi a úplně na konci fotka jejího bezvládného těla v kaluži krve a bez kůže. Proboha! Na úplně posledním šanonu bylo moje jméno a vedle něj šanon se jménem mého kamaráda. Sakra! Otevřela jsem šanon se jménem mého kamaráda. Byly v něm stejné zvrácené fotky, jako v tom, který jsem otevřela předtím. Teda kromě té poslední. Naštěstí. To by mohlo znamenat, že ještě žije. Šanon s mým jménem byl prázdný. Věděla jsem, že musím zmizet. Vedle šanonu ležel malý zavírací nožík. Bezmyšlenkovitě jsem ho sebrala a pomalu a potichu se vydala k východu. Znovu jsem přiložila ucho k masivním kovovým dveřím, abych se ujistila, že je čistý vzduch. Naštěstí jsem nic neslyšela. Pomalu jsem vzala zakliku. Naštěstí nebyly zamčené. Za nimi bylo dřevěné schodiště vedoucí nahoru. Pomalu jsem vycházela schody a rozlížela jsem se, jestli tu náhodou není nikdo další. Když jsem vyšla po schodech, zjistila jsem, že jsem pořád v tom hotelu. Ani jsem nevěděla, že ten hotel má sklep. Předtím tady nic nebylo a teď tu je obrovská díra v zemi a schody dolů. Vydala jsem se rychlým krokem k východu. Modlila jsem se, aby dveře byly otevřené. Naštěstí byly. Když jsem vyšla ven, okamžitě jsem se rozeběhla směrem k autu. Doufala jsem, že ho tam najdu. Auto tam naštěstí pořád stálo. Ale ne. Někdo mi prořezal všechny čtyři pneumatiky. Navíc jsem na sobě neměla nic než jenom spodní prádlo a klíče od auta jsem měla v kapse u kalhot. Sakra. Uvnitř jsem měla telefon. Musela jsem se k němu nějak dostat. Potřebovala jsem zavolat policii, aby našli mého kamaráda, než bude pozdě. Pomocí nožíku jsem vysklila okno. Vlezla jsem dovnitř, vzala telefon a okamžitě vytočila 158. Za chvilku byla policie na místě. Řekla jsem jim všechno, co se stalo a nasměrovala je tam, kde byl vstup do sklepa. Jenže nebylo tam nic. Jakoby se vypařil. To není možné, bylo to tady. Snažila jsem se najít cokoliv, co by nasvědčovalo tomu, že tady ten vstup je. Nejspíš zamaskovaný, ale marně. Jako kdyby tam nic nebylo.
Později mě odvezli na stanici a nechali vyšetřit psychologem. Mysleli si, že jsem si to celé jen vymyslela, nebo dokonce, že na něčem jedu. Ale já si nic nevymyslela, proč bych to dělala? A kde je v tom případě můj kamarád? Už je to 5 let, co se tohle stalo. Ale já si to pamatuju, jako kdyby to bylo včera. Do opuštěných budov už nechodím. A mého kamaráda jsem už nikdy neviděla.